určitě jeden nedruzlový moment byl, když jsem začal v Česku nabízet SEO, tak byl MOHO, respektive Bílé zboží, ještě tehdy, to tady není nikdo, pokám, z těch, kdo toho byli, kdy vlastně jsem dělal nějakou první úplně prvotní optimalizaci právě ještě Bílého zboží. A tam je jenom taková perlička, že vlastně jsem to Ondrovi Fricovi musel jakoby vnutit, protože on to nechtěl a nechtěl to s tím argumentem, že nechce návštěvníky z Google. Tehdy se znám v podstatě full text neměl, že on jenom katalog, takže pro Česko připadal v hlavu jenom Google, ten měl asi 10% podíl tehdy na tom českém hledání. No a on měl pocit, že ti, co chodí z Google, tak jako dneska se to říká o těch, co chodí z Eureky a tak, tak to jsou jenom ti, co jako hledají tu nejnižší cenu a to, že on nechce takový zákazníky. A tudíž, že nechce, aby mu tam lezli lidi z Google, že se mu to nevyplatí. A já jsem prostě mu říkal, no hele, tak já ti to prostě udělám to SEO, ať chceš nebo nechceš a uvidíš potom teprve, jestli se ti to vyplatí, jestli mi za to něco zaplatíš, jestli v tom budu pokračovat. Tak to, aspoň tohle se mi podařilo ho takhle přesvědčit a jo, asi pak naznal, že se mu to vyplatilo a vlastně skončilo tam, takže jsem právě tam taky jakoby vlastně vycvičil nějaký interní tým, který se tady skládal z jednoho člověka, jaký chomáta, který dneska dělá S-klik v Seznamu. A ten to tam asi 3 roky další potom tahnul, než přišel do Seznamu. Lidi si hrozně málo uvědomují, že vyhledavače jsou jakoby konkurenční prostředí ve dvou úrovních. Vždycky vidí jenom tu, nebo hlavně vidí tu první, jak se dostat někam teda nahoru, že jo, ten první level konkurence. A být tím, na koho teda se proklikne ten návštěvník jako z toho vyhledavače, jenže už právě často zapomínají, že ten vyhledavač je prostředí, ve kterém je úplně jako nejsnadnější, jak se vždycky říká, ta konkurence, ta, ty 3 kliky, nebo 2 kliky, nebo 1 klik, nebo já nevím, on se to říká různě daleko, že jo. Tak ono to až tak úplně neplatí na tom internetu, že jo, to prostě, když někdo přijde z nějakého jiného zdroje, nějakého odkazu nebo tak, tak většinou je docela těžký jako najít nějaké se konkurenci někde jinde, ale u toho vyhledavače je to strašně snadný, takže rozhodně jako SEO v zásadě dělat jenom SEO a spolehat na to, že to ostatní se nám stane samo. To nejde, to je potřeba prostě velmi důsledně dělat jako i spolu s nějakou celkovou koncepcí toho biznesu, že od SEO je prostě jakoby takový ryzí marketing v tom smyslu, že když nenabízím v těch vyhledávačích něco, co lidi opravdu chtějí, no tak asi nejspíš jako neuspěju, kdybych byl 100x první. A mít dobře udělaný ten web, přijel tu jeho konverzní schopnost a to je všechno, to je tam strašně důležité. Tak jak se ty vyhledavače vyvíjejí, tak čím dál tím lépe jako dokážou odhadnout nějakou, ne kvalitu samozřejmě, ale řekněme nějakou známost nebo popularitu té firmy, že jo, a obvykle známost firmy je prostě zasloužená právě nějakou konkurenční výhodou. Takže ono to plus minus funguje. Samozřejmě krátkodobě se do toho vyhledovače může dostat nahoru někdo, kdo to reálnou takovouhle hodnotou podložené nemá, ale většinou to je právě jenom krátkodobě. No. Do SEO nikdy si nejste úplně jistí, že těch výsledků dosáhnete. Když jich dosáhnete, nejste si nikdy jistí, že budou jako trvat, jo, tak, jak si představujete. I když jich dosáhnete, tak nevíte, za jak dlouho to bude. A ještě tam 4. věc, jako navíc ještě nevíte, jako za kolik to bude, že jo, kolik na to bude potřeba vynaložit. Jo. Tohle to jsou všechno 4 nějaké neznámé a celé jsou je vlastně jenom o tom, aby tu pravděpodobnost jako ohýbalo můj prospěch nebo prospěch toho, pro koho se dělá. Dá se nějak jednoduše, stručně zhrnout hlavní zásada nebo hlavní pravidlo, jak by měl copywriting vypadat, aby fungoval? Nebo jak by neměl vypadat, aby nefungoval? Je tam něco tak jediná tak důležitá věc, která stojí za zvýraznění? Podobně jako u SEO říkám, že nejde až tak moc o ty vyhledavače, tak jako podle mě v copywritingu nejde až tak moc o to slovo a o to psaní. Tam mnohem důležitější je prostě vymyslet ten koncept, jak ten produkt, řekněme, že teda se budeme bavit o nějakém produktu, že jo, který má ten copywriter prodat tím, co vytvoří, tak
tak najít prostě ten koncept, jak ten produkt prezentovat. A to nemusí být vůbec jaksi slovy nebo textem. Jo. Copywriter by měl být, si myslím, že by copywriter schopen vymyslet koncept prezentace, když bude třeba netextová. Copywriter by měli být schopni vymyslet televizní reklamu, ve které třeba se vůbec nic neřekne. A není tam nic napsaného. Neumějí samozřejmě zrežírovat, neumějí zahrát a tak, ale ten koncept je velmi domysle. Kreativní psaní s tím copywritingem, s tím reklamním, jako určitě má společné emoce, že jo? Asi ten, kdo píše román či básně, tak chce vyvolat nějaké emoce a v zásadě teda reklamní textař chce taky vyvolat nějaké emoce, že jo? Také prodávají ty emoce, že jo? Nikdy nějaký vlastnost. Ty jsi jednou někde řekl nebo napsal, že by se neměl pokoušet psát nikdo, kdo v mládí nepřečetl stovky dobrých knih. Není to nadsazený trochu? Každá dovednost má takový dvě základní úrovně, že jo? Na té první úrovni musíš jako být schopen poznat, jestli ten výsledný jako artefakt, nebo jak to nazvat, jestli je prostě dobrý nebo ne. To je takový aspoň základ, že když člověk by chtěl třeba začít malovat, no, tak by měl být schopen jako poznat jako dobrý obraz od nějakého úplně špatného. A stejně tak, když by člověk jako měl jako se učit psát, tak by měl poznat jako úplně vadný text jako aspoň standardně dobrého. No. Bohužel jako na tom webu je strašně lidí, kteří se pokoušejí psát, aniž by neměli právě tu první schopnost. Jo. Takže když vidí chybu, jako, která je jako logicky, gramaticky, jakkoliv jako jazykově zcela vadná, tak prostě jim přijde normálně a nepoznají to. Já vím, že někdo z Google už před poměrně hodně lety, tak jako asi přehnaně, ambiciozně, ale prostě prohlásil, že jakoby tu část toho vyhledávání, tu, že už mají vlastně vyřešenou a že už zlepšit jako nejde nijak. A to jediné, co naopak nemá jako vůbec vyřešený ještě ani trošku, jako, tak je to jako pochopit, co ty lidi chtějí, jo, když zadají ten dotaz. Protože většina těch dotazů bezpečnosti jako je mnohoznačných a moc širokých a tak. A ono je to vidět jako na tom, se to projevuje spíš jako v tom uživatelském rozhraní, ale z toho zároveň jsou náznaky, jako jak ten vyhledavač přemýšlí o tom vevnitř, že jo, jako to jsou ty našeptávače, nebo ty související dotazy, že jo, třeba to, že byl seznam schopen před nějakýma, já nevím, necelý dva roky, to jsou rok až dva, přidat právě taky ty související dotazy, že jo, pod ty výsledky, tak to je ve skutečnosti jako obrovský technologický pokrok, jo, aby ten vyhledavač dokázal jako správně spočítat, navrhnout. No určitě tady ještě jakoby vývoj bude zajímavý, jako může výst až úplně k tomu, že vůbec se nebudeme ptát těch vyhledavačů, že oni budou jako sami, že rovnou jako říkat, co chceme, že jo, aniž bychom to ještě tušili. Jde určitě strašně jde jakoby ty pozorovat schování, no, a to člověka a dokud jak si seděl jenom za klasickým stolním počítačem, tak jako se moc nechoval. Tam maximálně, co můžete u stolního počítače, jako tak asi frekvenci, jak máte na klávesnici a jestli je šikovnej z myší nebo ne, že jo, to je tak všechno, co asi můžete. V okamžiku, kdy to zařízení už je mobilní, je nějaký geolokovaný, pohybuje se, že jo, má nějaký časový charakteristiky, jakoby během dne a během nějaký delší periody, tak asi to jsou data, které prostě budou čím dál lépe jako schopné ty vyhledavače využít právě k tomu přehánění, protože se nebudete muset zeptat, ale k tomu, aby vlastně pochopili, na co se ptáte, tak se určitě budou pokoušet tahle data.